Tak, dobrý den, já vás vítám na své přednášce jak e-shopy na Fasentriku ověřují věk skrze moje ID. Mé jméno je Pavel Macháček a v Netdirectu zastávám funkci Fasentrik Product Ownera, takže mám na starosti vlastně náš produkt Fasentrik, což je vlastně platforma pro e-shopové řešení pro malé a střední firmy. V dnešní přednášce si ukážeme, jak e-shopy na Fasentriku ověřují věk skrze moje ID, to znamená, jakým způsobem to funguje a jak případně se to nastavuje přímo v našem Fasentriku. Nejprve jenom krátký úvod vlastně pro ty z vás, kdo by o nás neslyšeli, tak co je to ten Fasentrik. Jak už jsem říkal, je to platforma pro krabicové e-shopy, to znamená, máme předpřipravené řešení, respektive tu platformu pro začínající, případně už zaběhlé e-shopy, které si můžou spustit ten e-shop v podstatě během pár hodin. Nabízíme v současné době 4 typy tarifů, mini, start, basic a pro. Na trhu jsme vlastně už přes 18 let, co se týče tohoto produktu. Za tu dobu jsme už realizovali zhruba přes nějakých 15 000 e-shopů, v současné době je aktivních e-shopů na Fasentriku zhruba 1500. Jak už jsem zmínil, ten Fasentrik je vhodný pro malé i střední firmy, ale i některé větší firmy u nás vlastně mají ten Fasentrik a běží na tom už léta a jsou s ním spokojení. Nabízíme také možnost vyzkoušení na 30 dní zdarma, takže kdyby někdo měl zájem a chtěl si vyzkoušet ten Fasentrik z pozice produktu nebo správce toho e-shopu, tak na našich stránkách www.fastcentric.cz si může zřídit zkušební demoverzi. Nyní se dostaneme k tomu doplňku, to znamená, jakým způsobem to moje ID v tom Fastcentricu funguje. Na začátek zmíním, že ten modul toho mojeho ID je dostupný ve všech tarifech, v rámci vlastně licence je to ve všech tarifech zdarma. Spoplatněn je pouze ten plný přístup v rámci toho mojeho ID, takže ten poplatek 1000 korun za rok, který platíte přímo tomu poskytovateli moje ID. V současné době nabízíme dvě možné nastavení pro moje ID a to první pro ten plný přístup je ověřování věku zákazníků v objednávce, takže vlastně zákazník je při verifikaci objednávky a dokončení tak je ověřován ten účet právě skrze moje ID, jestli dovršil věku 18 let, případně pokud nedovršil, tak ho to nepustí v té objednávce dál. A druhý způsob, který vlastně funguje v rámci toho propojení, tak je přihlášení a registrace skrze účet moje ID. Takže zákazník, který třeba je na tom e-shopu poprvé a již má účet mojeho ID, tak se může v podstatě na jedno tlačítko zaregistrovat a přihlásit do toho e-shopu. A nyní bychom se podívali na tu praktickou ukázku, jak v podstatě funguje celý ten systém, jak to vypadá uvnitř administrace toho Fasentriku a potom případně i ukázka vlastně na jednom ostrém e-shopu, který má už moje ID aktivní, tak jakým způsobem vlastně ta verifikace probíhá. Tak, teď se podíváme, jak se nastavuje moje ID, ověřování věku, ve Fasentriku přímo v administraci a jak to potom funguje při objednávce. V administraci Fasentriku se přejde do sekce nastavení, kde je nastavení nástrojů, konkrétně nastavení aplikace třetích stran a zde pro moje ID je dlaždice přihlášení do e-shopu a tady stačí zaškrknout povolit vyplnění údajů z moje ID v objednávce. Potom, co to zaškrtneme, tak zákazník, vlastně, který bude tvořit objednávku, tak bude ověřován přes moje ID, jestli má věkovou hranici nad 18 let a může tedy ta objednávka být dokončena. Moje ID jinak můžeme použít i pro povolení přihlášení do e-shopu, takže si ukážeme přímo na e-shopu, kde se můžeme přihlásit jako uživatel a můžeme jít rovnou na to. Takže když se přepneme přímo na e-shop, tak do sekci přihlášení je možnost přihlásit se přes moje ID. Takže veškerý uživatel, který má účet moje ID,
tak se může přes tento účet zaregistrovat a přihlásit na tom daném e-shopu. Takže může ho použít pro více e-shopu najednou, to přihlášení nemusí se registrovat pro každý ten e-shop zvlášť. Takže klikneme na tlačítko. Zde vyplníme své uživatelské jméno a heslo, které máme na moje ID uloženo, a dáme přihlásit se. Po úspěšném přihlášení nás vlastně systém přesměruje zpátky do e-shopu a my můžeme nakoupit. Takže my už něco v košíku máme, takže když přejdeme do košíku, takže jde vidět, že si chceme koupit tabák, na který se vztahuje věková hranice 18 let. Takže když budeme pokračovat v objednávce, tak tím, že máme ověřený účet, jsem starší 18 let, tak nám objednávka projde. Tak zvolíme způsob doručení. Tak já zvolím třeba tento. Dáme si to tak. A když přejdeme k doručovacím údajům, tak vidíme, že už ty osobní údaje nám byly vyplněny právě skrze to přihlášení přes to moje ID. Takže doplníme případně pouze ty údaje, které chceme doplnit, případně jestli chceme nějakou poznámku k nákupu doplnit nebo nějakou jinou adresu, tak bychom si to tady doplnili a poté stačí ještě tady zatrhnout, že souhlasíme opravdu, že jsme starší 18 let, případně můžeme ještě i souhlasit se zpracováním osobních údajů a objednávku dokončíme. Tak tímto vlastně prošla ta objednávka a ten e-shop taky ví, že ten zákazník, který objednal, takže je opravdu ověřený, že je starší 18 let. Kdybychom ověření neměli, to znamená, kdyby jsme byli mladší 18 let nebo neměli ten účet verifikovaný, tak by nám ta objednávka nešla dokončit. Celý tady tento proces vlastně toho mého ID je pro ten e-shop vlastně zapnutelný na veškerý sortiment, takže vlastně potom se dá takto rychle nastavit to moje ID a využívat to právě při prodeji těch tabákových výrobků, případně dalších výrobků, na kterých se vztahuje zákon o prodejnosti nad 18 let. Takže to by byla krátká ukázka toho, jak to funguje, a případně se budu těšit na vaše dotazy v diskuzi, na které velmi rád zodpovím.